Já sežeru tuhle rybu, děj. Sežral jsem. Oh, pičo! Teda, tak to jsem teda fakt nečekal, takového hajzla zraného. Co se to děje? Cípsem nebo co? Tenhle nebe nebo spíš peklo? Tak. Ah! Degen, vole. Hej, tak vy. Stačí to takhle? Já dál nejdu. Ah! Oh shit! Kurde! No tak to je teda otřesný tohleto. Ježiš, oh shit. Oh, tam je nějaká věc, vole. Píš do oka. You have a one bad word pass. As much as you want, but you need to. Skurvina horko. Tak to vypínám stream. Já netuším, odkud se to naučila tady tohle. Sip to tam, dobře, zase tam nejsem. Kurňa, fix tohle. Kdo to vymýšlel, tenhle systém? Ježiši, se mi se stane nábožný člověk. No, na první pokus. Pohodě. Já už mám 88% s vámi. Vem levou ruku a připrav si na ní, flusni na ní, pojď. Pojď, high five, high five. Výborně, pokračujeme dál. On jede a nezastaví. Co to bylo? Co to jako bylo? Radku. Tak já, panové, hledám spolupracovníka, který by se mnou hrál Farming Simulator, protože se právě uvolnila jedna pozice. Víš, jak já to vyřeším? Dej se, takhle to vyřeším. Papa! Hodně štěstí! Hej, já to fakt nedělám schválně. Ne. Radku, já tě mám zase zachránit? Však jste to viděli, to bylo úplně nevinné. Přestaň se smát a začít okamžitě pomáhat. Ale se tě málem naložil. Jako když budu dobrým směrem, děj se, děl očičku. Tě to někdo rozbil. No, teď vysypeš to zrní tak, ale. No, tak super. já tě zachráním, počkej. Nejvíš se, já to mám totálně pod kontrolou tohle. Děj se, já tě teďka pušnu. Poslední puš, jo, poslední puš. Ty mi říkáš poslední puš, kdo pro tebe musel třikrát jet? Kdyby jen třikrát. Uděláme výměnu lodí do traktoru. Traktor se zasekl. Kama tady nacoubalo auto, já nemůžu vjet. V pohodě. No tak to teda není v pohodě. Petře, zasekl se nám traktor. Ještě horší, než to bylo. Já jsem tomu teda nepomohl. Tak já jsem naplnil 100%, když tady je. Když máme takový drahý příběh. Jsi zase někde zaseknutý? Hej, ne někde. To je na Radkovém rožku, na RR. Hej, já si nedělám srandu, já se nemůžu pohnout. Teleportovat. Ale o to přijdem, o to. Takže já dávám, nechám tě, ať tě slyší. Takže když tak, se nemutuj. Hej, já už končím s tímhle. Neříkej mi, že jsi zase zasekli. Vypí nám to, nebudu to hrát tu hru prostě. Jo, přesně, ještě to kousek, yes. Ještě mám to rožové auto jinak, jako by to bylo divné. Hlavně mi neříkej, že jsi sekl nějaké další vozidlo. Já končí, píčo, snad není pravda tohle. Poškrně se podívej, ty oj, to je. Úplně teď ho se to. Já to jdu zachránit. Já mi úplně bojí břicho, ty vole. Takovej tank, ty vole. Tím jdu zabrat Polsko. Smějící se smajlík steraklobes teraklobes teraxus. Už mi stojí.
teda jsem úplně nadšený z toho Mount & Blade, podle mě to vylepšený Warband, což je super, určitě. To, že tloustneš, neznamená nic strašného, prostě už máš přítelkyni, se kterou si šťastný, máš už nějakou jistotu, tak trošku taťko vidíš. Hej, já jsem v kondici! Si Ray, vole, se zeptal, jak se má, že místo toho tady takovej v pořádku, já mám odpouští tyhle povrchnosti řešit, vole. Nic nemám klíč, děj se, jo, úplně nejsmutnější, ne, pánové, co jsou ty dvě slova, které dokážou rozbít srdce každého? Znamená to, nemiluji tě, nebo zemřela, anebo not yet. Dáme, pánové, já vám to řeknu, je to not yet, not yet. Bože, moment, já se tady musím okamžitě zastavit na tím, co se tady je. Gimmo! Repik gifted a tier jedněch subtolint podtržít konhy podtržít konbujen. To si ze mě děláš prdel, ne? Repik gifted a tier jedněch subto bramburecek. What the fuck, jsi mi úplně rozbil overlay! No tak to je konec tohle. Repik gifted a tier jedněch subto GP. Pan Fanger, no to snad není možný tohleto. Já jsem v životě nedostal tolik subů, mi přijde. 100! Hej, lidi, to je... Ahoj, ty internetová bestie. Ten člověk mi teďka vysypal 100 darovaných předplatných. Vy si možná neuvědomujete, co to je. To je prostě, to není normální. To není dobré, to se mi nelíbí, takovýhle zoom. Naštěstí Lucky Luke to opravil. To je dobré, ano, to zatáhl zase moc, děje se na ten úhel. Teďka vidíte tady, vole, nějaké topení, tady obraz alienky, to je prostě, to nikdo nechce. Naštěstí Vladislav to totálně savenul a spravil mi kameru. On ji tak chtěl rozbít, až ji nakonec spravil, to je výborný. Srnka venko, no štěká tam, debil, do guláše s ním. Ale je to můj nosánek? Hej, Stero, uspěj se, nic nebude. Tak je to taková, já nevím, no. Ah, Emile, tak si kurňa normální. Hej, ona tady stojí, vole, jak 20 minut. Would you need something? Tak. Tak, hele, strom. Dva stromy. Já bych tady posekal ty stromy. A tam, to je naše? Já to můžu posekat? Já nevím. Já hlavně vůbec nevím, jak se to seká, jako jak můžeš posekat, jako můžeš odkrajovat, to vím. Já jsem teďka se strašně zaříz. Ty vole, jak... No ale to není dobré, ten... A ty to můžeš otáčet! No jasně, ale ten strom furt stromí. Co udělat větší díru? Jako můžem, ale musíme pracovat se zdroji, které máme. V tento moment velmi omezené zdroje. Dobré. A to si jak jako udělal píšťalku s rukou? To byla taková speciální ninjutsu škola? Kdy mě naučili, jak se sneakovat. A zároveň mi ukázali, jak vezmeš dvě ruce, jo? Nic, prostě misdirection. Jo, tam máš nějakého sráže, který stojí u dveří a ty máš prostě jenom ruce, nemáš nic a uděláš. A on úplně, tak holub, musím ho zabít, odejde a ty splníš svůj cíl. A když jsi vysloveně dobrý, tak můžeš udělat, stejně jak jsme se bavili o rotaci poli, můžeš udělat rotační kulomet. A to neumí tak někdo, to je takzvaný delfíní křik, který můžeš odlákat, když jsi u vody. Hele, já už jsem to říkal hodněkrát, já to jenom v rychlosti řeknu znova. Já si myslím, že jsem debil. Ne. Já jsem... To je spoura strojů. Mi ujela loď. Já potřebuji pomoc. Potřebuji nějakého sanitkáře. A ona odletěla, ta loď. Hej, ona si tam lítá vzadu, vidíte ji? Boží schopnost. Ne, na zvířat to sem podle mě ani nejde. Dívejte na tu malinka, to je jehňátko, já ho skoro nevím, a když si odzumnu, tak ani nevím, co to je. Jak funguje taková pasivní chladička? Dobrá otázka. Víš, jak to funguje? Ono to funguje velmi jednoduše. Když se v podstatě to využívá energii, neptej se furt! Nevím, rád bych věděl, jestli mi to někdo vysvětlí, budu moc rád. Takže počkáme, až dodělají tady tuhle podlahu. My jsme se rozhodli, že tady ve skladu uděláme mramorovou podlahu, aby jsme zabránili nějakému, kdyby tady byla dřevěná, tak všecko zhoří, jakmile přijde nějaká potopa, a to nechcem. Jedem do naší nové bejsky, kde budem kopat do hlavy pejsky. Ani prsten, ani železo. Tak co je, vole, za obtížnost tohle? Mě ta hra nové trolí! Nemáte někdo pravítko? Jak to, jak mám udělat, to je neřešitelný problém. 2K subů, je tak? Chápeš to? Já jsem dneska začínal jako absolutně nepodstatný člověk, leč končím jako velká bestie.